Chtěl jsem říct, že jsem měl připravenou prezentaci, ale jako jsem se do toho hlavně nepustit, protože mám stejně jenom tři slajdy, tak bych vám to přímo ukázal to, o čem budu mluvit. Tak bych chtěl mluvit o knihovně, nejdřív řekl, že to je předmět mé bakalářské práce, a za druhé bych řekl, že až do dnešního dne ta knihovna byla přístupná jenom mě. Takže když máte zájem, tak si můžete podívat na www.knihovna.cz, to je speciálně pro dnešní den, s přístupněm, které jenom pro čtení, nebo to tam ještě nic dělat, ale to se můžete podívat, asi to vypadá. Všechno, co vidíte, to je pracovní, to je verze od názvu přes logo na spodítek. Všechno se ještě může měnit, protože toho, jak to já, nebo jak to bych ještě chtít, jak se na to prostě nevětím. Co ta taky knihovna vlastně je, nebo co by to mělo? Taky knihovna by měla sloužit pro sdílení a tvorbu studijní materiálu z oblasti knihovnictví a informační vědy. Jestli na to je deskriptka, tak to by bylo něco podobného, jenom že by se tam nezdíleli pro autorské materiály, ale prostě studijní materiály a otvory z oblasti knihovnictví. Jestli znáte ty zvyky, myslím, že asi znáte, to je zvyky, do které píší studenti, studenti knihovnáci, když předmětí píší tam odborné články a hesla, tak ta zvyky knihovna, to je taková ty zvyky, ale trošku upgradeovaná, trošku koncepčně to nějak utvořená a hlavně přístupná pro všechny tři ústavy, knihovnictví a informační vědy. Jak bych měl být teda řešena, jak jsem se půjšel vyřešit to, aby se ty jednotlivé ústavy, ty studenti a učitelé vlastně tam nebrali, aby si nelezli je tak střípka do zelí. Jak bych měl být řešené, takže tady, když se člověk dostane na hlavní stranu, tak pak si může rozkliknout, do kterého hlavního, do kterého jméného prostoru bude řešit. Tak jsem třeba z hlavy si kliknu na pozici logo a dostanu se na jmený prostor, který začíná UBK, dvojtečka něco. To by byla hlavní stránka, ale tam asi prostě učitelé s tím, co povídali, dělali, co chtějí. Společný prostor pro všechny by měl být ten hlavní jmený prostor. To znamená prostor, do kterém je implicitně nastavené vyhledávání, do kterém může být takové typové články a podobně. Takové typu úvahy a podobně, které jsou vázány třeba na konkrétní ústav, na konkrétní předmětu, tak když se tam můžou být samozřejmě taky, ale tam je třeba podobný předponu, to je UBK nebo UPIS. Co je třeba ještě na tom projektu řešit, já jsem to teda začal řešit teprve 1. listopadu, protože to je ještě takové hodně nevydělané, tak je třeba vyřešit spoustu věcí. Jedna z klíčových věcí, kterou bych chtěl vyřešit, je to, aby tam jako nebylo znát, že to třeba dělali lidi z tisku, nebo tak. Aby si ti prvnáci neřekli, jo, to je ty knihy, na to si dělali prostě lidi z tisku, tak jak se tam píšou, my si budeme psát jaký nám na svůj lidi. Aby to bylo prostě pro všechny společné, že proto bych byl moc rád, kdyby se tam třeba zapojili i studenti z Prahy nebo z Opavy nebo i učitele, a aby si to utvořili vlastně v obrazu svému. Další třeba problém, který tam třeba vyřešit, je otázka autorského práva. Já myslím, že asi nepřipadá dvou, dnes to už dám licence než Creative Commons, ale já si vyjde to licenční balík, nebo to vyjde licence, tak stále uvažuji o tom, jaká licence by byla nejvhodnější. Takže zatím jsem došel k tomu, že asi uvedete autora pouze by bylo asi nejlepší. Současná licence má třeba ještě uvedete autora, nevyužívejte dílo komerčně a to bych připadá, že by to byla docela omezující, protože se to tohle dotáce z té komerční zážitě, který je zase má licenci, uvedete autora, zachovejte licenci, to se takové omezení, že když si ty texty šíří dál, to musím zachovat stejnou licenci. Tak ještě bych vám mohl ukázat experiment, který tam teďka dávno se nainstaloval, jedná se o editor. Když jste ten editor, tak se dostanete do procesního rozhraní a nainstaloval jsem takovou extenzi, která zprostředkovává jakoby klasický budoucí výběr editor, to znamená nějaký editor, který na té výborní, trošku ještě takový nevědělaný, co to je pár typ, ale myslím, že by byl i ten uživatelský příjemnější prostředí, než to běžné klasické výběr rozhraní. Asi by tam bylo nějaký jenom tak, že by si ho za to, kdo by chtěl, ale vůbec to by tam asi nebylo, protože to slovo je pak skutečně tučné a že to funguje. Teď extenzí celá řada,
když se vám zase mluví, co tam bylo chce, jak to chce, jak to chce prostě mít. Možná bych ještě zmínil rozdíl mezi výhodnou a výhodný a výhodnou jasný. Výhodný to je prostě všeobecná encyklopedie, která je přístupná všem, která obsahuje i nějaké odborné články, které by měly být zklasifikovány jako specifickou formu. Takže výhodná to je spíš hodně funkce zaměřená. Funkce zaměřená vlastně je prostor pro sdílení materiálu. Konkrétní rozdíl je třeba to, že Wikipedia nebude vlastní výzkum a myslím si, že nebude ten vlastní výzkum povolit mohli. Wikipedia má spoustu pravidel, tak vám si říct, že často tu pravidla má. Já bych chtěl, aby jim měla dva tři principy, které by se dodržovaly. A víceméně, aby to bylo víc pružnější, aby si tam ty knihovníci a ty studenti a ty učitelé, aby se mohli dělat co chtěli. A když člověk přišel a řekl, chci to mít tak, aby už řekl, jo, jak to bude, a další den by to prostě tak bylo. Myslím, že to není nic takový velký problém, stačí se prostě dohodnout. A tak. Teď určitě mě zatím nějaká základní nápověda, tam hlavní strana stále třeba vyřešit třeba kategorizační systém, který jsem se pokoušel nějakým způsobem natačet, no, ale zjistil jsem, že to je docela složitý problém, udělat nějaký srozumitelný kategorizační systém, to už je pošla, kromě to je teda zatím asi nečeštám, ale tak to si všichni uvidí. Tak to je asi všechno, teď to nebylo prostor pro dotazy, jestli někdo tomu nějaký dotaz viděl.